Můžete prosím popsat z vašeho pohledu průběh bohoslužby v Krupce, onu osudnou sobotu? Tak požádalo mě, nebo poprosili mě moji věřící prostřednictvím dalších, abych se zúčastnil bohoslužeb, abych uspořádal bohoslužby za pokoj, za klid, za usmíření. Proto jsme tam přijeli a zhruba v 1 hodinu jsme začali bohoslužby. Vzali jsme překlady našich starých textů liturgických z proseb za klid a odvrácení občanských nepokojů. To byl takový základ. Plus jsme vzali žalmy, které jsme tam různým způsobem buď to recitovali, nebo recitovali na střídání s lidmi. Přečetl jsem 3-4 slova, půl veršíku. Lidi odpovídali, pak zase znova další a další a další. Takhle jsme se pomodlili několik žalmů, pak jsme přišli vlastně na ty alelujatické žalmy. Také jsme je tímto způsobem recitovali, nebo lidé tomu přidávali to aleluja. Bohoslužba vypadala tak vlastně, že začalo klasický způsob u nás, jak je zvykem, začínat moleben tím obvyklým začátkem. Pak si převzal, po modlitbě Páně si převzal slovo bratr farář z Humpolce a měl čtení z písma a tak dále, plus nádhernou promluvu, kázání. Já jsem tam taky řekl pár slov k uklidnění, k tomu, že je potřeba odpouštět i za nepřátele, že se máme modlit, jak nás vybízí sám Kristus, že třeba se modlit za své nepřátele, protože tím se odlišujeme křesťané od pohanů. Pak, jak jsem říkal, následovaly různé zpěvy ještě také, že bratr farář umí hrát na kytaru na rozdíl ode mě, tak se to velice hezky ujal. Lidé zpívali, pak jsme se zase modlili, pak zase byly ty žalmy, prostě tak na střídačku. Stáli jsme původně na takovém kopečku a najednou jsem viděl, že pár horkých hlav, které ještě nestačily vychladnout někdy po hodině bohoslužeb, se řítí směrem k policii a hrozilo nebezpečí, že tam něco vyprovokují. Tak nevím už, kdo na to přišel. Jsme se šli s bratrem farářem dolů na tu cestu vlastně, abychom oddělili svými postavami policii a místní obyvatelstvo. A tak lidé se začali postupně zase modlit a tam jsme vlastně zpívali ty žalmy a tak dále. Já jsem upozorňuji měl u ucha megafon, takže jsem absolutně nic neslyšel, co se dělo okolo. Až potom později v neděli večer jsem viděl záběry v televizi, kde jsem viděl, že jsme byli vyzýváni k tomu, aby jsme se rozpustili, ale to jsem opravdu v té chvíli neslyšel. A nikdo ke mně nepřišel, aby mě řekl, že teda jsme zrušení. No a pak jsem ucítil hrdu dozad a byl jsem odvlečený na trávník a ostatní už je známo. Znova musím už po několikáté zdůrazňovat, že skutečně tato bohoslužba nebyla proti něčemu, ale byla pro mír, pro odpuštění, pro sklidnění, pro křesťanské postoje, které máme zaujímat. Jako táta jsem pochopitelně, jako otec říkají mi otče, no tak jako táta jsem tam musel být mezi svými věřícími a dodávat jim klid a pokoj v duši. A to se nám celku podařilo, i když nás během bohoslužeb policie různě vyrušovala. Až v jednu chvíli jsem byl donucen napomínat některé členy antikonfliktního týmu, aby nerušili naši bohoslužbu. To bylo zhruba tak kolem té 2. hodiny, 2:30 mohlo být maximálně. Ani ne. Jsem hodinky sebou neměl, takže přesně nejsem schopen říct, kolik hodin to mohlo být. Ale musím stále znovu a znovu zdůrazňovat, že skutečně tam šlo o poklidnou bohoslužbu, kde jsme se snažili dopátrat se a vyprosit si klid v srdci.